Kdo by nechtěl vědět, jak bude jeho úvěr vypadat a kolik vlastně zaplatí? Podrobný výpočet vaší hypotéky si můžete provést sami v klidu svého domova u počítače. Zadáte hodnotu nemovitosti, kterou si chcete pořídit. Kolik potřebujete půjčit, na jak dlouhou dobu chcete zafixovat úrokovou sazbu a jak dlouho budete splácet. Kalkulačka vám obratem ukáže výši vaší měsíční splátky. Dále můžete zadat, kolik je žadatelů o hypoteční úvěr, jaké jsou příjmy a výdaje vaší domácnosti. Získáte tak přehled o měsíčních nákladech. Formulář navíc můžete poslat našim specialistům. Ti se vám v nejbližší možné době ozvou, aby s vámi probrali možnosti hypotečního úvěru a navrhli pro vás nejvýhodnější řešení. Vlastnímu bydlení tak budete zase o krok blíž.